inteligentní muž, který se dostal na dráhu zločinu? Ke mně byl krutý jen jednou. Ten chlap mě fascinoval. Zůstala za ním jen spousta bolesti a hrůzy. Zavraždil v Eagle Hawk Neck 9letého chlapce. Tyto události zůstávají nevyřešeny od roku 1962. Tři děti ve věku 9, 7 a 4 roky odešly na pláž a už je nikdy nikdo neviděl. Netvor z Austrálie. V pondělí ve 20:30 na CS Mystery.